Počítače změnili náš svět. Naše sítě jsou v neustálém bojovém stavu. Největší překážkou pro nás je to, že lidé nevěří, že může dojít k útoku. Ale udělali ho i zranitelnější. Na rozdíl od konvenčních zbraní se u kyberzbraní nedá dohledat původ. Nevíte, kdo to udělá? Kybernetické zbraně ohrožují lidstvo víc, než si dokážeme představit. Jaká jsou pravidla kybernetické války? Zbraně hromadného rušení. Pondělí ve 20 hodin na CS History.